Squoon je hra na NES. Nevím, jestli se to čte Squoon nebo Squan. To zní ještě divnějš. Já tomu budu říkat asi Squoon. Vypadá to zajímavě. Ježiš, teď jsem si tady zapnul špatný okno. Ještě horší okno. Začíná to špatně, takže počkat. Tohle. Teďka si musím odevřít kameru ještě. A zesvětlit jí, protože jak jsem jí vyp a zap, tak jsem jí stmavila. No a už můžu konečně. Je, růžová ponorka. Radši jdu na to. Proč je to celý takový šílený barvy, všechny možný? Tam je nějaká vodní pana. No, podvodní. Mořská, takhle se jí říká. No. Takže já tady házím bomby. A druhým tlačítkem střílím rakety, neboli torpéda. To mě zabíjí, nebo ho zabijím já? Já ho zabijím. Takže musím mačkat obě tlačítka najednou. A mám ořízlej obraz, takže to musím napravit, protože to je nějaký pozůstatek z jiný hry. Počkat, tohle mě chce nachytat, takhle tohle okno. A teďka nějak musím... Tam nahoře je hrozně místa. Ale vypadá to, že je to hra. I když se tam asi nikdy nic neobjeví, no. A dobře, tak já to vycentruji s tou kamerou, ať je to pořádně. Nějak tak přibližně. Takhle. No samozřejmě, zase hejbu s něčím jiným. Proč mi to dovoluje hejbat s něčím jiným, když nechci? Takhle. A ať je to úplně přesný. Tak, tahle ta kosatka nechtěla líst nahoru. Dole je nějaký naštvaný krab, který je větší než ta kosatka. Tohle to nevím, co je, to růžový. Tohle nejde zabít, jo. Nevím, co to tam dělá, ale nic to nedělá. No to dobře. Já mám palivo, mě ubývá palivo. Čím ho dobiju? Já. Růžová věc mě sejmula. Je to nějaký splašin. Teda ty nepřátelé některý. No, palivo šedé. Jo, takže ty růžové mi nedodávají palivo. V tomhle to nebude. Padé. Ono mi tady nedodává nic, hele. Ten krab se změnil v nějakou krabici blikající. Já jsem to nestihl očekovat, protože mě tady furt otravujou všichni. Tohle je takový nějaký divný, hele. Já jsem to... Lidičky! No lidičky, to je pěkný, ale palivo nemám furt. 20, už to bliká. Co tohle tady leze furt? Tady skáče něco divného, nemám to sebrat. Asi ne. To nešlo ale zabít. Lidičky! Nemůžu je zabít, nemůžu, je to dobrý. Jenom pozbírám. Vypadni, chcípni, tak. No tohle to zase nejde zabít, že jo? A nebo musím, jo, musím tím speciálním, tou bombou. Aha. Co ten člověk? Tamhle, mu koukají nohy nahoře ještě. Když jsem úplně nahoře, tak mě to nehází ty bomby. No, nějaký turbo želvy, to je úplně šílený. A počkat. A když nebudu střílet dolů bomby, to je blbost, že by mi jenom to žralo palivo, to mi žere automaticky. No tamhle dole jsou ty... Ale lidičky teďka nechci. Hele, 9 lidí, jo. On mě vysává. Tam někdo surfuje. Co to je? Život, aha. Já mám vyložit. 7. Já tady potřebuji vykládat, oni mě tady otravujou. Zbývá 0. Fáze 2. Nějaký tlustý červ. Tak zabíjí mě to, nebo nezabíjí, sakra? Vypadá jako, že mi nic nedělá. A proč se jich furt bojím? Tohle vypadá zlé. Takže těma bombama, podle mě, musím tady rozstřelovat něco. Že by taky po mně... Já nevím, co mě tady zabíjí vůbec. Tohle mě nezabíjí, tohle. Tohle mě zabíjí. Game over. No, tak jako nevím, no. Ale až na ty šílený barvy docela dobrý.
To je počkat, macatý červ. Jo, to je jenom na nabrání bodu. Tady, co to je za tu hlavu? To je nic. Prostě nic. Do tohle můžu bourat? Můžu. To je nějaké velitelství pod vodou. Jo, takže... Jo, on se takhle změní v tu bednu. Proč se mění v bednu? Co když ji můžu sebrat? Co jsem ji sebral? A nevím, jestli mi to přidalo. Jestli mi to přidalo... To palivo, možná, že docela i jo. Já tady rozstřílím. A mi to skákající nejde z ní. Jo, jde? Dobře, tak počkat. Tady je to nějaký moc složitý, tady nebudu nic radši sbírat. Tak si pozbírám človíčky, protože 4, 5, 6, 7. Nevím, jestli jsem je vyložil, nebo co jsem... Proč mě to sleduje tady ten ostrov? On to odevře. A něco se tam dělo. A já nevím co. Zbývá jeden. To jsou asi životy. Ježišmarja. Mě překvapili tentokrát. Tady chodí až na sucho, tenhle ten kosotec. Pobíráme lidičky. Zabiju tady to všechno. No, tady skákající kolo. Tady asi toho už moc nezabiju, lidičky. No, 9 lidiček. Tak, a oni nahoře, já tam přijedu a on otevře dveře. Život, dobře. No, zavře, otevře. A já musím mačkat, ono mi to teď nestřílí, já tam vysazuju. A nestačí držet nic, musím mačkat. No tak to byly jenom body, nebo co? Palivo mám 60. Jsem se zase nepodíval, jestli mi náhodou ty lidičkové nedodávají palivo. Tahle ta kosatka mě tady rozčiluje. Ona asi žere ty lidi, ne? Když nežere mě. Ale počkat. Palivo 50. Zkusím. Neskusím. Potřebuji lidičky, tak. Ježíš, on mě sejmul nějaký... Nějaká ta... Želval o velikosti ponorky. Tady už jsem nebyl. Tohle je něco novýho. Jako ono už to tam bylo, ale ne takhle. V této pozici, tady ty blikající věci. Jdou zabít jenom bombou. No, tyhle už tam asi nechám. Tak, mám padé. Chci si sebrat tady palivo. A mám 40. Ne, tak to nebude ono. Je macatec. No, to je hezký, zase další městečko, ale já tady plejtvám palivo. A proč tohle mám sbírat teda? To jenom abych se ho zbavil, jo? Že to seberu. Teď jsem to nesebral. Teď už to... Je, hele, panda. Život. Zase jsem na to... No, minul jsem to trošku. Ježíš, ono se to vrátilo, jak jsem koukal tamhle dopředu. Tady to, že takhle sejmu. No to je na nic. Lidičky, tak? Lidičky potřebuju. Už by mohl přijet ten ostrov. Ježíš, on už nepřijede. A tohle mě na těch starých hrách vadí, na těch střílečkách, pokud je to tak udělaný, že ty nepřátelé jsou splašený a lítají úplně nesmyslně. To v některých hrách je to udělaný i tak, že lítají i přes to prostředí, přes který já nemůžu úplně vlastně... Nesmyslný objekty lítají nesmyslnýma dráma. Třeba ta kosatka ještě plave tak nějak normálně, ale tady ty... Asi všichni ostatní jsou prostě divní. No tohle to. To by ještě jako šlo, jo. Je to sice splašený, ale má to aspoň nějakou normální dráhu. Ale pak když tam přijdou, no jako normální, taky úplně není, jo. Nějaký ty jiný věci. Hele, kosatka je žere. Teď, ona ho měla v hubě. No. Člověk tady, jako, jakž tak jako... Něco chce dělat. No, to už netrefím. A tak na sebe přímo nekouká. Jenom tak periferně, ale když oni tam lítají takovýma divnýma cestama, tak... Mě pak sejmou, no. Teďka mi dojde palivo. A mi ještě asi nikdy nedošlo. Já jsem vždycky umřel. Teď ani nic není, kde bych si to mohl jako doplnit. Lidičky. No, došlo.
No zrovna bych přivolal ostrov, už jsem toho měl dost. No tohle to je taky, co to je? Počkat. Co to je? Nějaký smrtky? S kulichem? Nevím. Já bacha, aby mě to nezabilo. Já to trefuju tady tu hlavu a stejně to netrefím. Musím nějak úplně jinak. Turbo želvy. Všechno jsem tady postřílel. Tohle dole něco chodí. Teď jsem to sejmul, to jsou prostě jenom body. Jediný, co mě zajímá, je trefit tohleto. Aby je kosatka nesežrala. Mám 4. To je málo, to ještě nepřivolá ostrov. Tak proto tak, ježiš, já zase umřu na palivo, proto ta kosatka mi nic nedělá, protože žere lidi. Sedm, mě chybí. Osm, dělej při... Devět, už přijel. Jenže já jsem šel ke dnu. Takže já musím opravdu se snažit vyžrat úplně všechny lidi. Teda já si aspoň myslím, já ani nevím, že jestli dostanu to palivo, protože jestli ne, tak už opravdu nevím, kde ho vzít. Fáze 2. Ježiš, já se zabiju od červa. No nevadí. Teď už vím, jak na to. Já mám otočený střílení, ale tady to nevadí, když mačkám oboje najednou. Počkat, když bych jenom mačkal tohle, tak střelím taky 3 rakety jenom. Až mačkám oboje, tak střelím taky jenom 3, takže to je úplně jedno a mačkám prostě oboje, no. Co když se tady vůbec nebudu snažit? Já zabijím jenom kvůli tomu, abych měl body. Tady lidičky. Tak. Jsem pozbíral hezky. Jo, ono se mi otevře kabina. Já mám teďka otevřenou kabinu. No, já jsem přesně čekal. Jenže jak se tomu mám vyhnout, takovýmu kotrmelci. Otevřená kabina, zavřená. Otevřená? A radši půjdu úplně pryč. Na druhou stranu moře. Oni nejdou trefit normálně. Tohle teda můžu sebrat, jako proměním ho jenom. Čekajte. Proměním ho jenom do tý... Život! Mám 30 paliva. 20 paliva. Nějaký p. Sebral jsem p. Teď mám 60, ale to nevím, jestli protože jsem umřel, jestli mi to hned doplní. A nebo jestli jsem sebral p. A proč bych sbíral p. Na palivo. Měl sbírat spíš F. Jako fuel. Tyhle ty továrny jsou divný. Odjel ten člověk úplně za hladinu. No ale to nebude jednoduchý. Já potřebuji zabíjet kosatky. To jediný mě zajímá teďka, když tam není... Tady, když tam nejsou lidi. Když jsou tam lidi, tak je potřebuji zničit a sebrat. Zbírat, oni mě chtějí zdrhnout. Taky nějaký zdrhli. Ale proč já je vůbec zachraňuju, když mi stejně dojde palivo? Nic netrefím. No, tímhle něco trefit opravdu, to je hrůza. Já je teda vyložím. Něco hodil. Palivo. On mi hodil palivo. Já jsem chtěl vykládat a on tam jenom přijel, hodil palivo a odjel. Ježišmarja, co je tohleto za opičárnu? Se změní do kostky. Já ho mám sebrat jenom proto, aby tam už nebyl. Jo. Mi tam úplně jako nevadí, po mně ani nestřílí. Třeba mi to tady něco ukáže, co nevím. To logo bych teda nepřečet vůbec.
Tady jsou lidičky. Mayday, mayday. Neptuje i Neptuniáni přepadli zemi. No, nadál nevím. No, takže to jsou ufoni tohleto. Asi. Proto jsou takový divný v té vodě. No tak aspoň to dává potom smysl. No, za to dostává, že to vykládá, za to dostává. Nevím, hezky, kde to vzal. To bylo asi to péčko. Má nula bodů, on mu to nic nedává. No. Tak asi, když tam nakrmím to těma lidma, tak dostanu nějaký ten power-up. Jenže já jsem si ho nestihl vzít. Tak potom už to bude lehčí, jenže já furt nemám palivo. Takže to mi moc nepomůže, že budu mít extra střely. Tak. A co je tohle to tady to? Taká maska divná, prázdná. Předu radši moc nepůjdu, nebo tam na mě něco vylítne. Co to? Tam byl nějaký život? Co mi zdálo asi. Ten surfař vždycky, když někde je, tak to je život. Tak lidičky. Už mi ho chtěli žrát. Ježišimare, jeden tam zbyde a zabije mě. To snad není pravda. Bych si měl přečíst ještě ten příběh trošku. Takže pokud jsou to ufoni, tady to, co tady na mě útočí, tak dávalo větší smysl, než že je to nějaký nesmyslný. No prostě já to netrefím. Tím se nedá nic trefit, to má hrozně blbý kolize. Ta koule. Ty torpéda ještě jsou jako normální, ale ty koule. Aspoň, že se nemůžu zabít vozem. Jsem pozabíjel všechno, až se to zpomalilo. No, teďka, když bych si to zase chtěl vzít a vyzkoušet, co to dělá, tak nemůžu, protože je jich tady milion. Zbíráme. Nezabíjejte mě. Já nevím, kolik jich mám. Jak já poznám, kolik jich mám, sakra. Co bych šel takhle odevřel? Jak to, že to bliklo? Co mi to zdálo, nebo co? Já jsem něco zrovna zabil. Jo, teď jsem plnej. Tamhle je surfař. Tak, vyložím to. Vyložím. Dám mi péčko. Mám lepší střely dopředu. No, jako dobrý, no. Trošku širší se mám. A mám palivo, takže mi asi doplnil. To jsem si nestihl všimnout. Takže jakmile se tam objeví lidičky, okamžitě rozbít a sbírat. Jinak je po mně. Lidičky. Rád. Nežer je. Ono má v hubě, ono se žral. No, pak mi to má jít, když mi tady žerou věci. Ale by taky mohlo jít sestřelit aspoň tím lepším dopředu. Nejde. Musím prokličkovat. Já se blikám. Počkat. Lezu nahoru. No. A bliká všechno, protože už nemám palivo. No. Mě to upozorňuje, že bliká úplně všechno. I nepřátelé. Když se tady nadechnu, já chci na hladině jenom takhle plavat. Fáze 2, no, ale že by mi to doplnilo. Já jsem tady jenom jako bojka. 3, 2. Je po mně. Je po mně i se všema lidma, co jsem zachránil. A když vlastně já nevím, jestli je zachraňuju, protože oni se chtějí zachránit na hladinu a já je čapnu. Nevím, jestli je to pro ně úplně záchrana. Už ho měl v hubě, parchant. Co ty tady furt opruzeš, umři? Až na sucho leze? Tak. No, my se i vracej tyhle ty. Jo, zadní útok. Jasně. To vás radši zabiju všechny. Že už se bojím i kosatky. Tak teďka zaútočili oni. A dlouho tady nebyly žádný lidičky. Co to je za blbý nepřát? Ona mě zabila i ta kostka, jo. Se možná z té kostky zrovna v tom momentě, když jsem tam byl, zase vrátil do své formy ten krab. Tak dobře, kraba už nechám bejt. Macatáha, červavá věc, která asi nejde zabít. 3000 jsem si na ní nabagroval.
Život? Cože? Jak to? Tam něco bylo? Mě to tak vyděsilo, že jsem z toho umřel. Počkat. Zapte mě. To se musím podívat znova, protože to chci vidět okamžitě. Tam je úplně zadarmo na začátku život. Tak. Tam musí být vidět někde. Počkat, macatec? Hele! Ježíš, on se na něco změnil. A zase zpátky, to chci. To je to, co držela ta mořská víla. Počkat, tady něco? Vlajka? Ne. Kříž? Aha. Nic tam nebylo. Ale když jsem přijel přes kříž, tak mám život. To je dobrý teda to město prozkoumat. A sebrat všechny životy. Vždycky, no ten první vždycky úplně odlítne někam, kdo ví kam. Kdybych to tady taky prozkoumal. Tady nemám čas? Už mám 8, tak kde je ten ostrov? Ne, toho tam už nechám být, nezabíjejte mě. Tady je sakra těhle těch ufounů. No už mi dochází palivo. No tak tady mi zase dojde. No. Já jsem minul jednoho člověka. Někde. Takže teď už to zase nedám. Já už jsem to měl vzdaný. Když se tady objevili lidi, mohl jsem to klidně dodělat. Já myslel, že už tady nikdo nikde nebude a čekal jsem jenom na smrt. No. Ale já bych to asi stejně nestihl. I kdybych ho sebral, toho člověka. Bych je musel ještě všechny vyložit a to bych nestihl. Ale chtěl žrát, ale nevyšlo mu to. A život. A jdeme vykládat. Vykládej, já nejsem nahoře, teď. Vyloženo. Hezky jsem si to nevzal. Se bojím těch kosatek doprčit. Jak to jsem umřel? Teď mě nic nezabilo. Teď mě všechno... Já nevím, co se děje. Já jsem chtěl to péčko, no a je úplně po mně. No, jsem si byl jistý, že mě zabije. A nezabil. Tak nevím, co mě tam zabilo. No, mám jich 6. Ježíš, tady bude zase tohleto, co nic netrefím. 1, 2, 3. Ale já trefuju. Dobře jsem to vyčistil tentokrát. A teď přijdou ty s těma kulichama, ne? Nebo to ještě brzo. Ale tady ten. Tady to trošku prolezu, jestli tady nebude nějaký život někde. Bohužel vypadá, že ne. Tady ve vodopádu. Ve vodopád pod vodou. Hele, tady ten panda, ten byl vidět. Jo, oni to otočí asi, když jsem nad nima, že jo? No jo, jsem nad nima a oni to otočí. Tak já budu vepředu a oni to otočí hned. Lidičky. Ty parchante, on... Aha, je stejně po mně, takže bych je stejně zachránil a pak utopil, takže to je jedno. Mám ještě život? Jo, jsem sebral toho pandu vlastně, takže ještě život mám. Sakra, jsem k němu šel úplně normálně, jakože se ho nebojím oni. Musím posílat zpátky, jakhle rychle. Oni i ty kosatky chodí zpátky. Ale teďka na to nezareagovali. To byl asi jiný druh nepřátel. Oni už nechodí zpátky. To jsou asi jiný, vypadají stejně, ale jenom jedou dopředu. Tam je nějaký zaměřovač skákací. Teď jsem nebyl. Já se to nebojím. Divný nepřátelé. Tady zase chodící kostka. Všechno jsem to zežral. Tyhle už se zase bojí. No a mě už zase dochází palivo, no. Ještě 20, to bych ještě snad mohl najít něco. Dejte mi sem jedny lidičky. Protože mi to teďka ne... Jo, 10, aha. Už mi to zmizí. No, lidičky tady asi budou, ale pozdě. Ani se jich nedožiju. No, jsou tam. No, bych měl stejně málo. Kdybych teď měl teprve 20,
tady to možná ještě šlo. No, tamhle ten kříž, co drží ta mořská víla, se tam objevil z tohohle. Tady to jsem život. Ho, další život. No, tak já si tady budu nabírat životy. A tady další, tak to už mám plus dva životy. Pak tam bude ještě panda. A když vyložím ty lidi, zvládnu aspoň jedny. A mě na tom nejtěžší je pochytat, aby mi neutekli. To bych měl brzo zabít. Tak, teďka jsem sejmul do prčic, jenže oni tady blbnou tyhle ty. A všechno v háji zase. A to je těžký je pochytat, když oni chtějí zdrhnout. Ještě se takhle rozprsknou. A pak tady ještě do toho lítají tyhle ty nepřátelé. No, mám jich pět, no a teďka mi zase dojde palivo. I když já jsem teďka umřel, takže ho mám trošku víc. Ne! No, tak stejně mě dostal. Já nemůžu lítat normálně. Vykroucený pohyb. Tak, pojďte hezky ke mně nahoru, já vás tady pochytám na hladině, tak. A, už přijel. Já si mu život nejdřív, pak to tady vyložím. Tak, péčko, no, to mi dá zase jenom tohleto, kruci. Má nějakou rychlost, ne? To péčko mi dalo nějakou šílenou rychlost. Přijde, že jsem nějaký moc rychlý. Aha. Lidičky zabije. Tak. Pozbírat. Tak. Už má zase můžu vykládat. Tak vyložíme. Uf. Tak vyloženo. Péčko další. On je za obrazem, já tam nemohl. No tak to je počkat. No, je to podvod, no. Už myslel, že ho mám. Tak to je faj. Péčko, takhle se okrást o péčko, ale já bych stejně teďka umřel, že ono mi to nedalo. Já furt nevím, kde mám vzít to palivo, já myslel, že mi to dají. Jo, možná, že když seberu to péčko, tak i když mi to dá zbraně, tak mi to dá ještě palivo možná. No, takže já tady můžu čekat na smrt akorát, to jsem se radši popravil. Ne, že bych teda úplně úmyslně chtěl. Chtěl jsem život a mám minus život. Tak tady budu mít pandu, ale... Zbytečně ztracený život. Měl jsem se na tohle červa vykašlat. Ještě něco pojede, no. Já jsem si to myslel. Tady není panda. Oni mi ho nedali, jak to? To jsou ty bojácní, ne? Tak já je takhle tady odsaď vyděsím, tak. Pojďte ještě další. Tak, zpátky. Tady už budou lidičky. Tak, lidičky. Sbíráme. Tak, budu se v klidu tady trošku nahoře. Jo, ty se ještě furt bojej. Teď začnou chodit ty, co se nebojí. To jsou... Jak to, že tam ten projel? Nějak nezaregistrovaný. Jo. Teď už jsou ty nebojácný. No, mi dochází palivo. Asi to nestihnou. No, jsem hezky zničil, tady jsou hezky lidičky. No, jsem se sebral, ani bych je nestihl vyložit. A stejně mi tam nedají toho ostrováka. Sakra, jsem mohl mít dvě péčka. To musím dokázat, abych měl dvě. A podle mě... Vlastně nevím, co mi to udělá. Já rozhodně nebudu mít ty trojitý střely, to byly určitě ty největší, co to ukazovalo. Takže musím tady zabít tohle červa, aby mi dal život. Já jsem to přetočil. Ach jo. Mně přijde, že tyhle kosatky nemá smysl úplně zabíjet, protože já je zabiju, oni jsou tam hnedka znova. Dejte to sem, tak aspoň jeden život, když už ne dva. Si pak seberu pandu, no, který tam předtím nebyl, teď tam bude. Já budu radši někde v bezpečí nahoře, nebo nevím kde, tady nikdy bezpečí není. Se stejně podle mě objevují tam, kde jsem já.
vyžráno hezky. Tak tady budou další. No tak to se nedá utíct tady tomu. Ten to odjel úplně do háje. No to je blbý, no. Když já umřu, tak sebou vemu všechny ty nazbíraný lidi. Já můžu to dělat od začátku a zase nemám žádný power. Jestli je to vyměřený nějak na ty paliva. O to mám ještě míň. Menší šanci. Tak. Počkat, půjdu dopředu. Tady mi to dá to péčko, tak abych si ho mohl sebrat. A mi zase spadne za obraz. Takže zase tady nějaká továrna. Rychlý želvy, těch se trošku bojím. Tak, člověk, který... Tak, nebudete mě žrát. Furt jich mám málo. Potřebuju neumřít. A sebrat další lidi. Proč teďka nevidím, kolik jich mám? Ono je to jedno. Prostě sebrat další. Vyložit je a sebrat další péčko. Jsem se tam zabral úplně, tady jsem ale minul tyhle ty lidi, tak. A jdu vykládat. Sakra, tady jsou miny. Prčic. Ježíš, on mi došel palivo, to jsem si ani nevšiml. Já jsem se tam soustředil na to, abych dostal to péčko, bych ho pak sebral, no tak to je úplně váji, teďka tady, doufám, že tady bude aspoň panda. No samozřejmě, že nebude. A teda nevím, jestli on jde sestřelit, jestli jsem se ho náhodou nesestřelil. Takže tady je budu asi děsit, takhle, na kraji. Takže to, teď zase to neudělám teďka. Proč ty lidi bydlej v takový divný věci? Je tam možná ty ufoni zavírají, nebo co? Tady mi zase dojde. Jo, to znamená, tady mi vždycky dochází palivo. A vždycky se tam objeví lidi a já už to nestíhám. Teď se objeví lidi. Co ani neobjeví dokonce. Nechte mě! Tady ten zaměřovač si sejmul, tak? Je to sice úplně stejný jako jakýkoliv jiný nepřítel. Já to krásně trefuju, ale... Nebouchá to. Já už jsou zase bojácní. Tak. Teď musím sesbírat všechny lidičky. Jinak mi dojde palivo. Byl jsem ho rychle. 8. Chybí mi člověk. No, tak to je blbý. Ti už jsou tady nebojácní. No, a palivo na nule. A životy určitě taky. Což je jedno, protože já když umřu... Co to bylo? Nějaký nový nepřátelé? Tady jsem asi nebyl ještě. Cože? Taký zelený, divný. Lidičky. Jo, asi jsem tady byl. No, rozstřelil jsem je aspoň. Se přece musím dostat dál. Aspoň ten druhý power up potřebuju. Život. Tak si tady vlezu do toho opatrně, aby na mě něco nevylítlo. Tak. Životy znamenají, že bych se mohl dostat dál, ale neznamenají, že budu mít druhý power up. To mě nijak nezajistí. Lidičky.
Dobře. Nikdo mi nic nesežral. Teďka mám trošku zpoždění s tím. Ale dobrý, mám všechny. Vyložím je. To proč se někdo otravuje? Tak, vyložit, vyložit. Péčko, mám rychlost a střílení. Dobrý. Tak, ještě jednou to zopakovat. Tohle... To ne. To jsem to měl dlouho, no. No, takže zase všechno váji. Já to ani netrefím. No, tak hezky bych to takhle teďka vyložil tady a měl druhý péčko. A teďka mám prd. No, mám první. To snad není pravda. No, lidičky. Já jsem se o ně zabil. To ani nevím, že jde. Tak teď už to vím. No takže péčko už zase nemám. No, na třetí péčko to už... No, ono čapnul. Už se tam žere. Želvy mě zabíjej. Musím udělat dvě věci. Za prvý, musím dosáhnout toho druhého péčka. Za druhý, musím se dostat dál. Aspoň do třetí fáze. A to nejde dělat oboje najednou. Buď sbírám lidi a umírám kvůli tomu, a nebo se chci dostat dál a nebudu riskovat teda u lidí. Sice jako budu umírat na palivo, ale dostal bych se dál. Tady zhebávám hlavně kvůli tomu, že se snažím chytat ty lidi. No, fáze 2. Život jsem si vystřílel. Teďka nebudu střílet tady dole. Počkám, co na to řekne panda, jestli se tady objeví. Nebo jako kdy se tady objeví, proč tam není? Nebo nebyl? Teď tam je? Můžu se střelit, to musím zjistit. Nemůžu, tak já nevím. A nebo že tyhle ty divno lítači. Jako nemůžou jít normálně jako každý normální nepřítel. Oni tam musí kroužit všelijak. Ještě jednou. Tady už jsou lidi. A dvě péčka teďka už v životě nesezbírám. To už je jasný. Zdrhněte. Tak. Tady budu větrat kabinu hezky nahoře. A nemůžu házet bomby. Protože ono to chce vykládat ty lidi. Tím tlačítkem. Takhle můžu házet bomby. Takhle ne. Teďka si vyložím řidiče na dno. Já už se nemusím snažit, ale tak jako můžu tady aspoň co nejdál dojet. Ne, já nechci chytat, protože já stejně umřu. No, tak. Je škoda, že nezůstanu na hladině, tam bych jenom sebral a bylo by. Bojí se, bojí. Bojte se. On se bojí a cestou mě zabije. Taký dobrý strach tohleto. Já jsem to vyžral všechno před těma kosatkama, ani nestihli nic zařídit. Musím furt střílet, nemůžu tady jezdit takhle na prázdno. Tak, jsou tady ty zelený mrchy malý. Dál za mrchy to neuvidíme. Teď podle mě jsem ho měl dávno trefit tady to. Ten barák. Místo toho zabili mě. Takže teďka. No, do prčic. Měl nějak spočítat, kolik ran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je nedám. No. Takže znova, tady ten začátek, tady to přece šlo. Sice tyhle ty červený blbince, co tady kroužej, tady hrozně stěžujou. Ale mohl jsem to tady krásně nazbírat. Tak.
nic nežer, ani na to nemyslí. Tady se střelím. Kosatky kašlu, hlavně na ty červený. Ale on to nějak rychle bouchlo, to jsem ani nečekal. Mě mi zalezli všechny za obraz, no, tak to je zase další podvod. No. To na mě ta hra ještě neskoušela. To je nová taktika, teď bych měl na mé péčko. A já jsem to omylem trefil úplně vepředu, když to bylo. A ty lidi vylítli za obraz a konec. To se stalo poprvé teďka. Já u toho 10krát stalo se poprvé. Vždycky mám problém to trefit. No, takže palivo dochází. Zrovna hromada lidí, no, který teďka nemůžu trefit, když chci, samozřejmě, to je normálka. Teď se mi to povedlo je trefit přímo nad sebou. A hned jsem je vyžral, to by možná byla taky dobrá strategie. Nechytat je po celém oceánu, ale prostě odbouchnout nějak u sebe, no, to tady jde něco naplánovat. Život, vyložíme. Dělejte, okamžitě, rychle, leste. Tak, tečko. Už jsem se lek, že mě to zabilo o tu konstrukci. Tak, žiju. Jsem rychlej a mám střely. Chci druhý péčko. Dejte sem nějaký barák. Co ty kosatče? Tak zase na druhou stranu ty nepřátelé nestřílej. Hele, vykládám. Péčko, druhý péčko, prosím, dělej. Tak. Druhý, hezké, to je tahle maximální zbraň. Už ho střílí, tak... No, to nějak nestíhá. No, stíhá. Jsem asi blbě koukal. Fáze 2. Tady na toho kašlu na červa. Tak tím rozprašovačem. Teď je to na styl kontra. To mělo být jednodušší. Panda tady samozřejmě není. A nebo že první nepřítel blbej mě zabije. Tak ani roztrojka to tady nepomohla. No nevadí, dobře, můžu přejít na druhou taktiku. A to znamená dostat se co nejdál. Takže kašlu na ty lidi. Jako bonusově bych je mohl třeba občas sebrat, že jo. A když je tady čas, a jinak umyslně bych na ně asi nechodil už. No, ono je to stejně jedno, protože mi dojde palivo teď. Jestli mi náhodou to palivo neubývá víc, když jsem pod vodou. Ještě takovej můj dojem. No, teď jsou nebojácný. Mě tady zabijou. 7, 6, 5, 4, ne, neubývá to jinak. No, takže to je smrt. Bojíte se? Jo, už se zase bojej. Ale nebudu úplně nahoře, radši to budu takhle tady kosy dopředu. Padněte. Jsem se nepodíval, kolik je tam životů. Nebo jsem si nevšiml spíš, než nepodíval. Nějaký lidičky, nevím proč je beru. Když jsem říkal, že ne. Taktika dostat se co nejdál. Ne sbírat lidi. To je smrt, sbírání lidí je smrt. Ale už jsou tady zelený. Tak, teď se stejně zhebnu, i kdybych ty lidi sbíral, jakože jsem je teďka sbíral. A tady jsou další, já na ně kašlu, to je úplně ztracený. Teď bylo zrovna dost času, no, ale byli tam nepřátelé, by mě zabili a hned bych byl tuhej, takhle ještě žiju. Tak se hebnu, tak, doufám, že mám ještě život. Poslední. Nový želvy, nový turbo želvy. Bojíte se? Jo, bojí se, tak vypadněte všichni. Další fázi. Teď to vypadá, že by mohla být, ne? Že jsou nebojácní teďka. No, lidičky.
kolik mám paliva, radši se nebudu dívat, stejně to nijak neovlivním. Ha, něco novýho. Někde to zničit, takhle dopředu. Možná bombou. Ne, jde to jenom posunout o kousek, ale co ten člověk tady dělá? Aha, já jsem tady trefil, jsem odevřel, ani o tom nevím. Ne, vyložit. Já jsem se v rapéčko, ani jsem toho neviděl. Ale mám ho, jsem rychlej a mám lepší střely dopředu. 60 paliva. Takže mi loď, no, ostrov, nebo co to je, doplnilo. No a další fáze by už mohla být, ne, konečně. To trvá nějak dlouho. Co to je za zvuky? Nebude tady náhodou ještě nějaký boss? Tady možná nebude nic, jenom moje smrt. Ježišimaré, co to je? Dobrý, přežil jsem to. To vypadá jako boss. Sakra. A já nemám palivo. To byl nějaký boss. Asi. Když se to tam zastavilo. A nevím, co jsem tam měl dělat. A kdybych trapně neumíral, tak bych ho mohl zabít. Možná. Už mě z toho bolí ruka. No tak to, co se tam budu muset dostat dál. Já myslel, že budou jenom furt další a další fáze a nic. Čekat, pauza. Pauza tady není. V menu, to není links, no. V linksu bych si to mohl krásně pauznout, to menu. Že bych si jako přečet, co se tady děje. Nějaký ufoni napadli zemi. A co? No hele, to by robilo. Jdem. Kontinenty se potápí. Jo, mám navrátit mír. Rozpouštějí nějaký ledy, nebo co. Já musím znova. Musím znova, tady z toho červa musím vymlátit život. Zapte mě. Teď, když to chci, tak to neumíte, co? Pane bože, člověk tady chce umřít a nemůže. Ne, nechci život. Zap mě. Ještě vyzkoumat, co ten krab tady má dělat. To je, ten je mi nějaký podezřelej. To není normální, že se mění v tu krabici. To bude nějaká ultimátní zbraň, kterou tady vůbec nepoužívám. No tak já už ani toho červa nesejmu. Bez červa nejdu dál, to ne. To mi bude přesně ten jeden život potom chybět. A tentokrát, že bych nešel na ty... Tady na začátku bych ty lidi mohl zkusit sebrat. By to mohlo ještě vyjít, ty dvě péčka, a potom už ne, potom už jenom jet co nejdál. To bude těžký. Tak, tohle vyšlo. Takže plus jeden život. Plus druhý život. Tak. Budou lidi. No prčic, to se nedá. Tak buď koukám na lidi, nebo koukám tady na ty červený idioty, anebo koukám na sebe. Tak tři oči už opravdu nemám. Ty se můžu zase zabít. Naposled se zabij, pak už jedu furt. Jo, tamhle dole stojí lidi. Ten poklop je jako vysaje nahoru a tam stály jenom tři. Musím podívat příště. Líp. Červe, naval. Navalil, tak se mi to líbí, když poslouchají. Věď, zajeď, dej mi život, hotovo. A
A kdybych aspoň měl čas třeba s tím krabem něco tady vymýšlet, ale na to ani není čas. No, tady žádný lidičky nevidím. Mě to chce vždycky nalákat. Kdybych si takhle počkal, až oni vyplavou nahoru, tak by to mohlo být jednodušší. Ještě tam chytat někde uprostřed. No, tady jsou lidičky dole a oni tam zůstali dole. Život. Vysadíme, tyhle mě zabijou. Ještě překáží ta kosatka, že nevidím, kde jsem. Uá. Sakra, jděte všichni pryč. No. Nevím, jak jsem to udělal, ale žiju. Se tam nějak rozprskli? Ty nepřátelé červený. Nevím proč. Co mělo znamenat. Tak rychle zase vysázet. Péčko, tak mám maximum. Ne, nechám tam ty lidi. Říkal jsem, že další péčko by mohlo udělat ještě něco, ale tohle už vypadá jako maximální střely. Já nechci už další zvírat, ne. Jako chci, ale nechci kvůli tomu umřít. Nevím, jestli jsem je sebral, dostal jsem za ně body, ale... No, za chvíli mi dojde palivo, už mám 30. Si to moc neužiju, když mi dojde. Lidičky. Dobrý, vysázím je dál. Po třetí a další pečko. Je to sem. Jo, takže už to bylo maximum. To jsou maximální střely, víc... Mám třetí péčko, ale nic mi to, ne, to nezměnilo. Mohlo to třeba změnit to, že tyhle bomby budu trefovat i těma střelama dopředu, to by bylo super. Fáze 2. Zbývá 5 životů. Červa, na červa kašlu, na všechno kašlu, jenom když tam bude panda, tak si ho vyzvednu. A jinak, tady se budou bát. Mě nic nezajímá. Panda tam samozřejmě není. Ale co ty lidičky? Když se o ně ani nebudu snažit teďka. S těmahle velkýma střelama bych se o ně měl snažit. To mám šanci. Když mám ty malý, tak to už je zbytečný. Takže asi jo, asi se budu snažit. A až umřu a nebudu mít tyhle střely. No, myslím, už málo. Tak už nemám nic, no. Kdybych zůstal nahoře, jsem si zrovna říkal. Radši půjdu nahoru, ale už jsem to nestihl. Počkal, až by tam vyjeli, tak bych to ještě možná dal. A ono mi to jenom zmenšilo střely, já mám furt velký. Ale jsou mi na nic. No. No nevadí, takže teďka už taktika na dojetí k bossovi. Bejtej nahoře, kašlat na lidi. Počítat s tím, že umřu. Nejdu tam. No, tam ty idioti by mě zrovna zajeli. No. Tak mám málo životnosti, nebo paliva. 10. Čtyři. To už je prostě smrt. Tak. Nebudu ty lidi brát. Kašlu na to. Jedu dál. Jsem si nevšiml, kolik mám životů. Tak, začínají tady zelený. Znamená, že to začíná smrdět bosem. Škoda, že tady nemám ty velký střely. No. Jsem tak blbě umřel. Bych čekal nahoře, jak by to bylo v klidu možná. Určitě. Ale neznamená to, že bych zase nazbíral jich dost a... abych doplnil. Nepůjdu tam, oni na to čekají. Vyšlou tam tady ty želvy divný. Se nebojej, tyhle už se bojej. A teď mě zabili, i když se báli.
vyjeli moc nahoru. Už se nebojí. Jo, došlo palivo, s tím počítám. Dole je nějaká divná věc. Ještě dva životy. Mě to tam hodí do té vřavy. To asi moc životů mi nezbyde ani, jak tak na to koukám. Jestli vůbec nějaký, já jsem to tady vlastně předtím přežil nějak úplně zázračně. To se mi asi teďka už nepovede. Ale lidičky jsem osvobodil, ani jsem nechtěl. Tamhle dole, co to tam jezdí, to blika? To radši odjelo. Tak mám klid, nemusím to řešit. Lidičky. Co to? Jsem utíkal a cestou nabíral lidi, ještě umylem. Jsem ani nechtěl. No, palivo 20. Hele, to jsou bojácní. Zelený bojácní. Nevím, jestli tady mám být takhle úplně u kraje, jestli nemám být úplně nahoře radši. No, je to jedno, došlo palivo. No a teď mám poslední život, jo? Jo, ještě jeden. Tak u bose budu mít možná dva. No. Jako tenhle a ještě jeden. Tenhle ten kulomet. A to je docela jednoduchý. Tak, už jsem tady. Tady bude nějaký úvodní. Jo, trefil jsem se dovnitř. Tam se mám trefovat do toho blikavýho. Ale to asi, ta nebude hodná asi. Tady bude mořská víla. Jsem se do toho už několikrát trefil, ono nic. Oni se bojí, parchanti. No to jde dál. To nebyl boss. Nějaký poloboss nebo co? Možná kdybych to zabil, tak bych dostal ten život, co držela v ruce. Fáze 3. Ale červík. To je tohle, to nejde zničit. Nebude tady život třeba tady v tom poklopu. To je nějaký potopený Rusko, ne? Předtím to bylo Japonsko, co je tohle za šneka? Já už to chápu, oni ti ufoni roztáli ledovce. A zaplavili ty města a já přes ně teďka lítám a mám to tady vyčistit. A proč mi ty kosatky nepomáhají, sakra? Nemůžou chvíli držet basu s lidma. No tohle jsou nějaký asi ty vetřelčí základny pod vodou. Co to je? To je nějaký... Ani nevím. Nějaká divnoryba. S tou kontrolkou na tom ocásku. Ale mě dojde palivo a tím jsem skončil. No to, ale tohle je aspoň lepší, je. Než tam ty krouživý pohyby těch nepřátel červených a všech vlastně. Zelených taky. No. No aspoň jsem se dostal do další fáze. No. Tak největší nevýhoda podle mě... Tady je pár nevýhod. To, co mi nevyhovuje, je ten krouživý pohyb těch nepřátel, protože to je šílený. Já tam potřebuji sbírat lidi. Potřebuji se vyhejbat nebo trefovat nepřátelé. A ještě do toho tam jezdí nějaký nepřítel takhle s tím krouživým pohybem. To je úplně šílený. A těch je tam víc. To vlastně je nebezpečí na celý obrazovce. Ale zase na druhou stranu ty nepřátelé nestřílejí nikde. Že to je vlastně letadlovka, kde se vůbec nestřílí. Takže asi museli to nějak vykompenzovat, takže tady tím šíleným pohybem. A tak ono se to trefuje docela blbě, takže i kdyby tam lítali v nějakých normálních formacích, tak by to asi taky nevadilo. Bylo by to lepší. Ale tím pádem i lehčí, no, tak nevím. Ono těma střelama se blbě trefuje, co já střílim. Těma šikmejma úplně. A když si osvobodí ten barák, tak to se nedá pořádně trefit. Jo, takže tamhle ta ženská, to je nepřítel. A drží v ruce ten kříž, který mi dal na začátku z červa život, takže předpokládám, že tam jak se zastavil obraz, kdybych to zničil, tak ona ten, tam vyhodí ten kříž a já si to sebrou, budu za to mít život. Aby se mi zrovna hodilo. Taky kdyby se mi to nehodilo, další život. A další nevýhoda je podle mě to, že já nevidím, kolik vezu těch lidí. Protože já to vidím, ten počet, jenom když ho seberu, tak se u mě ukáže, kolik jich vlastně vezu. Myslím, že nejvíc, maximum je jich 9 a pak přijede ten
Teď vlastně nevím, co to je, si musím pořádně podívat teďka, až to tam přijede. Vypadá jako ostrov a tam je vyložím. No ale když teďka jedu, tak vůbec nevím, kolik jich mám. A právě to mě odsoudí k smrti klidně, protože když jich mám míň, než jich potřebuju, aby přijel ten chlápek, který mu je vyložím, aby mi doplnil palivo, tak už se vlastně nemusím snažit, když vím, že tam nepřijedou. Ale kdyby mi chyběl třeba jeden a já to věděl, tak se budu snažit rychle toho jednoho sebrat. Ale většinou na to stejně není čas, jo, protože ono i to vyložení trvá. To je asi nějaká loď, ale v této grafice to vůbec nejde poznat, co to je. Nevím. Asi loď, no. Co jiného by to bylo, ale za mě je to ostrov. No to je nějaký arabský svět, nebo co? No ty kosatky jsou docela otravný, že mi jsou tam proto, aby žrali ty lidi a já je nemohl pozbírat. Což je sice fajn, ale za prvý ty kosatky pořád lezou kolem té mojí ponorky a furt se tam ochumejtají. Což je otravný, protože já je díky tomu blbě můžu trefit. Když jsou pořád přede mnou a za mnou. Kdyby byli furt jako nějak různě, všelijak, tak já vlezu lehce za ně a sestřelím je. A takhle, když se motají kolem mě, tak se to dělá blbě. Protože se často motají i za mnou. No nevím, co to je. Má to nějaký dveře, člověk je tam odevře a je tam pošlu. On je tam zase zavře. Nějaký pojízdný vězení nebo co. No, takže to jsou kosatky. Další problém je, že když já rozstřelím ten barák a ty lidi některý se rozprsknou za obraz, tak okamžitě zmizejí a už mám smlouvu, už je neseberu. Což je asi limitace té hry, to není asi udělaný na schvál, že prostě tam za obrazem už není ta hra, takže oni zmizejí. Ale šlo by to určitě jednoduše, aspoň když už tam není to pozadí, který nevidím za obrazem, za monitorem, tak by tam mohli být jako oni a pak tam přijet, teda, když se rozprsknou dopředu. Ale i když se to stane třeba náhodou, jo, že si tady střílím, a tak zase nemusel bych střílet. No. A ono je lepší střílet dopředu i dolů, abych toho co nejvíc trefil, těch nepřátel, i náhodou. Protože jak oni se tady takhle kroužejí, tak to je hrozný. Jo. Co dělá ten krab, na to jsem nepřišel. Já do něj střílím, on se změní v kostku, blikající. A pak se zase změní v kraba. Když jsem to chtěl sebrat, tak ze začátku, když jsem se o to pokoušel, tak myslím, že jsem jí sebral a on zmizel. Takže že bych tímhle způsobem jsem ho zničil. Jenže pak, když jsem to zkoušel udělat znova, tak jsem se o to zabil. Ale možná jsem se o to zabil tím, že zrovna ve chvíli, kdy jsem do té kostky vlít, tak on se změnil zase zpátky na kraba a to mě zabilo. A víc už jsem to nechtěl zkoušet, takže pak jsem ho jenom ignoroval. No takže podle mě, nevím teda, proč to má takovou růžovou ponorku, proč to nemá nějaký normálnější barvy. A na té úvodní obrazovce to logo úplně šílený, nepřečtitelný. Jo, už vím, co je tohle, to jsou palmy to dole. Já furt myslel, že je to nějaká maska na ksicht o velikosti pyramidy. No, jsou takový dvě palmy od sebe, no. No tak aspoň na něco jsem přišel. A tu růžovou barvu si mohli odpustit, no. Ale jinak je to docela hezky hratelný, až na to, na ty kolize. Ty kolize mohly být z těch střel, co já vystřelím. Mohly být větší, abych taky něco trefil a nemusel mířit úplně přesně na pixel někam. Hlavně teda na ty baráky těch lidí, protože tam je kolize ještě menší, než je ta střela, ta bomba. Protože když to lízne ten, já nevím, tu budovu, ten komín, nebo co to tam skáče, tak to nevybouchne, já musím úplně přesně do toho se trefit. No. A palivo dostanu teda, až když vysadím ty všechny lidi, no. Když mi prostě lidi zalítnou za obraz, nebo mě sežerou kosatky, nebo zkrátka je nepochytám tak rychle, no, tak jsem odsouzený k smrti, no. S tím se nedá nic dělat, takže někdy to člověk ani pořádně neovlivní. Což je škoda. Ale líbilo se mi, že jsem tam došel k nějakému bossovi jako. A pak jsem šel zase dál. Ani jsem to nestihl zabít. Takže to nebylo furt jako vlastně to samý dokola. I když jako je to pořád podobný. Ale zajímalo by mě, kolik je tam teda těch fází.
Ale je to teda docela těžký. Škoda, že jsou tam tady ty bílý koule, co tady běhají. Jsou zase vymakaný, že jedny fungují tak, stejně jako ty kosatky, myslím, nebo ještě něco. Kosatky taky. Jo, kosatky jenom lezou kolem mě, ale tyhle ty se bojejí, jak zase na jejich úrovni. A jiní se zase nebojejí, takže jako docela propracovaný to je. Já si myslím, že kdyby tam nelítali, neměli ty letky takový krouživý pohyby šílený. Ještě, že je tam těch letek víc a každý jinde, tak to opravdu člověk není v bezpečí nikde na tom obraze. Tak by to bylo lepší, no. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště, ale ještě si nejdřív posunu kameru. No, to jsem asi přehnal, ne, nepřehnal, asi dobrý. Takže tady odstraním skvůna. Odečtu posílení platform. Tak. Vemu všechny platformy a vylosuju, s který budu hrát. Tak, co pak to bude? A bude to NES. Překvapivě. A na NESu... Kolik je tam celkem her? Se podívám tady. Tady 578. Mhm. Tady ne. Odebrat. Přidat. A můžu losovat. Takže příště to bude. Hra, která se jmenuje Peter Pan a Piráti. A The Pirates. No, to jsem nikdy neviděl. Jediný, co vím, že v teorii velkého třesku v seriálu se tam jeden převlík za Petra Pana. Myslím, že jo. A to je asi všechno, co o něm vím. Takže to bude asi nějaká postava, nevím. No, to je asi tak všechno. A předpokládám, že to bude plošinovka. A piráti. Vůbec nevím, z jakého světa to je. Takže asi z nějaký pohádky, nebo z něčeho takového. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Peter Pan. Vůbec nevím, jestli to bylo česky někdy. Já jsem to teda nikdy neviděl. Takže fakt nevím. A očekávám nějakou pohádku. A že by se tam zase převlíkali za pohádku. To je něco z pohádky. Se mi nezdá. Nějaký super hrdina to taky, ale nebude asi. Ale uvidíme, no.